Právě se řekl bohužel, kámo. No, a to jako. Ach jo. Snad to nevěc, co říkám. No nic, ještě něco máš na srdíčku? No, je to normální. Bože, to je ocas. Bože. Ale víš co zajímavý, že nikdo jiný kromě tebe si sem nechodí stěžovat a nedává adminům. To je zajímavý, bože, jste velký čuvač. No jo. Ještě něco mi řekni, prosím. Co bych chtěl ještě říct? To je snad všechno, co jsem vám chtěl říct. Jo, Ano. toho moc není. Já jsem toho chtěl slyšet víc, Ale když tak uslyš jenom tohleto. protože to je všechno, co umíš. Ano. Aspoň, že to tak. Aspoň, že to přiznáš, kámo. Dej mu ban, vole. Počko. No nic, takže to je všechno, jo? Ano, to je všechno. Ok. Tak už mi dej, prosím tě, ten ban. No, dávaj ban, ty vole, už to chci. Bohatýho baníka, čus. Jo, čau, buď.